Živá muzika, dobrá nálada a desítky nejrůznějších masek a kostýmů. Tak vypadal letošní masopustní průvod masek na Točné v Praze 12, který proběhl v sobotu 3. března a který místní obyvatelé dodatečně oslavili konec masopustů. Chodíme samozřejmě od baráku k baráku, většinou lidi vycházejí sami ven, dávají nějaké pohoštění, u každého baráku se zahraje písnička na přání. A to je víceméně všechno. Lidi se pokud možno baví, tancují, no, když to vyjde. Staročeský průvod Maškar čítající několik desítek lidí vyrazil ráno z náměstí Antonína Pecáka na svou pouť obcí, kterou mají místní rozdělenou na dvě poloviny. Projdeme první půlku tady na Točný a ta je větší, takže končíme na kolem 1 hodiny, pak v oběd, no a druhou polovinu si uděláme odpoledne. Některé kostýmy a masky jako například smrtky mohly hlavně těm menším nahánět strach. Jiné kostýmy jako klauni, piráti a nejrůznější zvířata naopak budily u přihlížejících úsměv na tváři. Ty masky jsou různorodé, ale nejvtipnější je určitě tamhle kamaráda, ta baletka a tadyhle kluci, kteří mají za ty kanoisty, tak to rozhodně je takový příjemný a takový zpestření tohoto průvodu. Já jsem těžký, že se nacházíme na Točný teda a je hezký, že tady tou metropolí protéká tato řeka zrovna. Křehká baletka působila opravdu úsměvně a to hlavně, když se pustila do tance. To skupina kanoistů měla jiný cíl a sice sjet si řeku. No tak jsme si říkali, že to je taková sympatická řeka a že jsme ještě nejeli, no, prostě letos, no. Takže jsme si říkali, že bychom mohli sjet stav vody je dobrý, no. Hedus to se potra udělalo, Masopustní průvod na Točné probíhal celý den. Začal ráno v 9 hodin a vyvrcholil před setměním kolem 17. hodiny symbolickým zastřelením medvěda.